jsem člověk tvůj, jenomže ty si myslíš, že já jsem jí jako měl nějaký záměr udělat v tom to, já jsem jí nechtěl dělat, tak mě jako tady... No, já jsem se prostě vyučil kuchařema, myslím si, že jsem spokojený. Víš jo. A já ty spokojený s houskou. Což je, ty vole? Houskou je to spokojený. Ale uteč. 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 Proč? Proč? Mě prostě jsem. No vidíš, ten sere každýho. To já ty vole najdu. Nešáhej na mě, kámo. Jestli se mě dotkneš, tak tě zbyl. Hej, tak teď už Jeden dotek, jedna fakta. fakta. Černou Chci miky. ti jenom něco napsat. No. Jo, takže ty do mě jdeš flašky. Jo? Já to já jdu ahoj, těšilo mě tady, čau, já se jdu vekam. Tyhle, co to máte za kamaráda? Když já na ní vytáhnu flašku a on jde domů, tyhle. To je nějaký posrání.